Tak samozřejmě, že se mi to ohodnotí dost špatně, protože jsme prohráli 2-0. Myslím si z mého pohledu, že 2-0 pro nás byl hodně krutý výsledek. To je všechno, co bych asi řekl, protože hodnotit rozhodčího nebudu, to mi nepřísluší. Já akorát můžu poděkovat všem svým hráčům, že na hřišti nechali podle mýho gusta všechno, co v nich bylo, a za to jim patří dík, ale bude nám to tentokrát nevydřelo. No tak jako řekl bych, že prostě bylo to vyrovnané utkání vlastně o jednom gólu. Řekl bych, že domácí měli víc štěstí, prostě měli nějaké šance, které jsme si vypracovali i my, ale prostě jim to tam padlo a ten první gól je dostal na koně a my jsme prostě šli do plnej, oni velmi dobře bránili, takže jsme se tam nemohli dostat. Jinak vlastně zhodnotit, prostě mají 3 body, že jo, my nemáme žádné, prostě co je pro nás ztráta, chtěli jsme sem aspoň bod, získat bod tady, bohužel, takže musíme vlastně teďkon zabojovat doma. Doma 3 body. Tak, dobrý den, zdravím aritmácké příznivce. Tak určitě dneska pro nás důležitý 3 body. My jsme chtěli vyhrát, soupeř chtěl vyhrát, nakonec to dopadlo dobře pro nás. Takže nastartovali jsme zase příjemnou šňůru, 3 zápasy, 9 bodů. Dokonce je se mnou v sestavě, což se tak často nestává, takže i o to cenější. No a jinak z naší strany spokojenost, utkání to bylo určitě vyrovnaný, bylo tam spousty pěkných akcí, jak z naší strany, tak samozřejmě i ze strany Tachova. My jsme ty naše šance dokázali proměnit a z mýho pohledu určitě asi zasloužený vítězství pro nás, a důležitý jsou 3 body a že jsme se přiblížili té horní polovině nebo té lepší půlce divize skupiny A. Moc krát děkujeme za podporu a budeme se těšit za 3 týdny proti Štěchovicím, kde máme i spousty přátel a kamarádů, takže těšíme se na toto utkání a doufáme, že to bude pořádně nebo správně heclí a že si všichni přijdou na svý. Jsme samozřejmě rádi, že jsme to utkání dneska zvládli výsledkově. Já musím říct, že po dlouhé době i herně, že jsme dneska spokojení s výkonem, protože nás čekal dneska hodně těžký soupeř, zatím bych řekl asi nejlepší, s kým jsme hráli. A ta první půle nebo spíš celý zápas, řeknu, si myslím, že to sneslo jako vysoký měřítko, protože oba dva týmy podali dneska dobrý výkon. Myslím si, že diváci, které dneska přišlo i celkem dost, tak bylo na co koukat. Bylo to zajímavé utkání, hodně rychlý, důrazný, byly šance na obou dvou stranách, my jsme své šance některé proměnili, takže jsme nakonec vítězili, ale co se týká jakoby kvality soupeře a naší, tak bych řekl, že spíš vyhrál dneska šťastnější tým, protože říkám, soupeř měl taky šance, nevyužili je, brankář nás podržel, je taky podržel teda brankář, to je pravda. Myslím, že to utkání dneska mělo úplně všechno, náboj, důraz, rychlost, góly, a to utkání se muselo líbit, takže dneska pro kluky samozřejmě pochvala, protože jak říkám, nejtěžší soupeř, jsme zatím hráli, a není náhodou, že Tachov je tak tam, kde je. A proto o to více dneska to vítězství samozřejmě ceníme, protože získat 3 body s takhle těžkým soupeřem je jedině dobře. A zase znovu musím na závěr říct, že kluci si dneska hráli na dno, ale potvrdili, protože přesvědčili se o tom, že se dá hrát prostě s každým a záleží na nás, jaký my podáme výkon, a pak můžeme porazit každýho.